O přemostění Nuselského údolí se uvažovalo už za první republiky. Výstavba ale začala až v 60. letech minulého století. Do provozu byl most uveden v únoru 1973 a pojmenován byl po prvním dělnickém prezidentovi Klementu Gottwaldovi. Nuselský most, dávný sen Pražanů, se stává reálnou skutečností. Poslední kubík betonu, poslední lamela nosné konstrukce. Nuselský most se otvíral vlastně ve dvou etapách. Ta první etapa se týkala jenom silničního provozu a bylo to 22. února 1973 a celá tahle ta akce byla takovou velkou politickou manifestací, protože vlastně to otevření se uskutečnilo k výročí takzvaného vítězného února, tak podle toho celá ta akce z organizačního hlediska vypadala. Svým ojedinělým pojetím patří most přes Nuselské údolí v Praze mezi nejvýznamnější díla našich architektů. Od 22. února nese jméno Klementa Gottwalda. Ta druhá hlavní etapa otevření Nuselského mostu se týkala vlastně pražského metra 9. května 1974. Most byl snem několika generací Pražanů. Dnes je dílem, které jednou bude svědectvím o době, ve které jsme my žili. O přemostění Nuselského údolí se uvažovalo už od začátku 20. století. První návrh vznikl už v roce 1903, který vypracoval Jaroslav Mariánko, tehdy ještě to bylo na železný most, na ocelový most, s jedním velkým obloukem. V roce 1918 navázal Stanislav Bechyně s návrhem tříobloukového železobetonového mostu. Měl být pokračování tady dnešní Legerovy ulice, vést vlastně vlevo od dnešního Nuselského mostu. Později v meziválečném období se zrodila celá řada dalších návrhů, z nich nejblíž k realizaci byl ten, který se objevil těsně před druhou světovou válkou. To měl být zase betonový most, ale obloukový. A ten už hrál velkou roli v projektování celé koncepce městské dopravy v Praze. Ten most je výjimečný tím, že překlenuje obytnou zástavbu. Čili řada těch projektů uvažovala tak, že stejně ten most do toho místa zasáhne, do té zástavby. Tudíž proč by se nedali pilíře mostu využít jako vlastně domy? Byl tam návrh, kdy v pilířích mostu měly být garáže, administrativní budovy a podobně. To byl vlastně velmi inteligentní způsob, jak to nestavit jenom jako inženýrské dílo, ale jak to vlastně stavbu zúročit. Ta myšlenka mostu, nikoliv obloukového, který překlene to údolí jedním velkým obloukem, ale že to bude systém pilířů, vznikala v těch 30. letech. Tahle myšlenka vlastně byla v podstatě v těch 50. letech potvrzena a vlastně jenom jaksi rozvinuta do této podoby. Dole v Nuselském údolí ve Svatoplukově ulici muselo být zbořeno 16 domů, které tam stály vlastně v cestě nebo v místech, kde měly být budovány pilíře. V době, kdy se Nuselský most projektoval a zároveň teda na té pankrácké opěře měla vzniknout tramvajová zastávka, tak nesla v té pracovní dokumentaci docela prostý název Nuselský most, ale to definitivní rozhodnutí potom už je ve vazbě právě na to kulaté výročí vítězného února na rok 1973, kdy se politickým rozhodnutím ten most definitivně pojmenoval na most Klementa Gottwalda a úplně jednoznačně s tím pak padlo rozhodnutí, že i stanice metra na té pankrácké straně ponese název Gottwaldova. Most Klementa Gottwalda je svým způsobem jakýmsi vyvrcholením techniky letmé betonáže. Je to konstrukce, která už se těžko bude u nás v těchto rozměrech opakovat. Kromě toho, což je víceméně světovým unikátem, je to most dvoupatrový. Ve spodní patře půjde metro, na horní mostovce půjde silniční doprava. Pochopitelně, že se s tím mostem chlubili, protože to je vlastně velmi
významné a výrazné inženýrské dílo, které umožnilo opravdu nebývalý růst Prahy směrem na jih. Čili to je vlastně to nejdůležitější. Navíc umožnilo magistrálu, čili zase další velké inženýrské dílo a metro. A takový je skutečný Muselský most. Daleko nádhernější a velkolepější, než byly veškeré představy našich předků. Dnes je most Klementa Gottwalda pouze začátkem magistrály, která si jako šíp prazí cestu městem z jihu na sever. Její výstavba je už v plném proudu. Musí ustoupit nejeden starý pražský činžák, ale bude to stát za to.